Nedělnímu závodu elitních kategorií předcházelo sobotní klání mladých trailových nadějí a ženských, který vyrazili závodit na trošku jednodušší trať než elitáci. Závodilo se ve třech věkových kategoriích a jedné kategorii pro ženský. Závody mlaďasů byly všechny hodně těsný a o vítězích rozhodoval často jenom jeden nebo dva trestní body. Závod těch nejmladších vyhrál náš Matěj Popelka, souboj 11-letých Benjaminů vyhrál Slovák Martin Behro a mezi 13-letými vyhrál Filip Mrugala z Polska. Závod děvčat suverénně vyhrála Slovenka Taťana Janíčková. Naše trialskins se poskládaly v pořadí Andrea, Martina, Lucka a Kristýna na 5. až 8. místě. Dařilo se nám i v celkovém hodnocení národů a Česká republika vyhrála před Slovenskem a Polskem. Mistrovství světa těchto mladých borců a roztomilých slečen se pojede 4. srpna v Blansku. Přijďte je pozbudit. Kolmý skály, divoká řeka, strmý stráně, Jánošík, folklor, slunce, déšť, zase slunce a ještě větší déšť. Taková byla slovenská Terchová, kde se právě odehrálo mistrovství Evropy v bike trialu. V nedělním hlavním závodě se na start postavilo 65 riderů z 12 zemí, aby se porovali s nástrahami tratě a rozebrali se tituly mistrů Evropy v 6 různých kategoriích. Na trati čekalo na kluky několik opravdu výživných míst, včetně tohohle pekelného přeskoku, kde závodáci zažívali hodně adrenalinový pocity. Během závodu jsme byli svědky mnoha pádů, který naštěstí zůstali bez vážnějších následků. Ozdobou závodu byla soutěž elitních kategorií na speciálních 20 a 26 palcových horských kolech. V kategorii 20kových speciálů vybojoval mistrovský titul domácí Petr Barták a 26kám dominovala žijící bike trailová legenda 11násobný mistr světa César Kaňas. César představil dlouho očekávaný a divoce vypadající prototyp nového trailového kola od Monty. Po 12 bodů za ním skončil na 2. místě náš Roman Chvojka. Mistrem Evropy v juniorech se s přehledem stal Vašek Kolář z Blanska. Mistrovství Evropy na Slovensku bylo pěknou předehrou k prázdninovému závodu mistrovství světa, který se pojede 4. a 5. srpna v Blansku. Tam pojede kompletní světová špička, takže jestli chceš vidět tenhle masakr naživo, tak se přijeď podívat.